Na jedné krásné zelené louce pod Javorovým se jednou takhle z rána objevil bagr. Bagr se nemilosrdně zakousl do matičky země a tím spustil běh následujících událostí výstavby prvních dvou domů pro pěstounské rodiny v Oldřichovicích. Počasí nám přálo a tak se nám s boží pomocí podařilo v krátké době postavit hrubou stavbu. Nadšení a zápal nás neopouštěli a tak šlo vše ráz na ráz a zanedlouho se mohli stěhovat první rodiny. I my jsme využili vymožeností moderní techniky a vyslali jsme na místo náš výzvědný dron, aby vám ukázal ono místo v současné době. Tak nějak vypadá situace dnes. Vše funguje, jak má, jenom děti nám za tu dobu malinko povyrostly. Druhou etapou byla výstavba 4 domů na Karpentné, včetně dětského hřiště. 3 domy jsou již v provozu a plní svůj účel. Poslední bychom rádi dokončili v první polovině roku 2015. Zde vidíte snímky z přípravy základové desky a hotovou základovou desku připravenou pro výstavbu. Tentokrát jsme zvolili jinou taktiku a rozhodli jsme se jít na to hezky od lesa. A tak začalo kácení stromů a příprava materiálu pro samotnou výstavbu. Na náš 4. dům už máme dřevo na konstrukci, elektroinstalační materiál, příslib oken. V současnosti hledáme firmu, která by nám poskytla jako sponzorský dar OSB desky a krytinu. I tam se vypravíme s naším dronem, abychom vám ukázali vše v reálu, abyste měli jasnou představu o současném dění. Filadelfie se nezabývá jen výstavbou domů, jak by se někomu mohlo na první pohled zdát, ale v současnosti se věnuje i povinnému školení pěstounů a pořádání různých srazů pro rodiče a děti, kde si vymění své zkušenosti. Na závěr dovolte, abychom vám za vaši přízeň a podporu velice poděkovali.